V sobotu ráno byla ve sběrně v České Skalici nalezena mrtvá žena. Po prvotním ohledání měli kriminalisté podezření, že by se mohlo jednat o vraždu. Tělo ženy bylo převezeno k pitvě a v rámci vyšetřování byli vyslechnuti svědci. V neděli ráno policisté oznámili, že smrt ženy byla způsobena nešťastnou náhodou. Žena zemřela na následky pádu a úderu do hlavy, který si způsobila sama. V objektu sběrných surovin se zúčastnila firemního večírku a při jejím pádu se hrál s největší pravděpodobností významnou roli alkohol. K objasnění nešťastné události přispěla i výpověď muže, kterého policisté v sobotu ráno hledali jako důležitého svědka. Byl to právě on, který ženu nalezl bez známek života, což oznámil svému nadřízenému a on pak kontaktoval policii.